úplně trvá z toho vzpomínku, tohle je poslední harmonika, kterou jsem si pořídil. A vzhledem tomu, že my usáči na ty foukačky děláme takové kručné období, než si vychytáme ty správné místa, tak ta první písnička byla úžasně depilační. Ano, polevo to. Ano, není taková hrůza, když vás to chytí za ten chloubek a tahá. Když ho utrhnete, je to v pohodě. Když to zavazí, ještě je to v pohodě. A už je, když ho vdechnete. Když za svítání půjdeš právou do sám, vidíš, jak slunce vychází, co hladí kolem a hrkej sametovej vrch závrat se tě chytá to, když máš na chodě tou krásou dají se ti vrch les má spoustu tajemství ani nevíš, co jich je sám od sebe žádný. Nejkrásnější opona, který jsem vůbec v životě zažil pod tím kaštanem na Vyšší hradě. To bylo něco fantastického. Ještě se fakt, že já než jsem se dostal na řadu, tak oni mi zhasli, ale přiměli se to leží a bylo strašně fajn. Jinak písnička je vlastně tak trošku motivovaná tím, že jak jsem pendloval mezi Odolnou vodou a
Prahou, tak se mi asi dvakrát nebo třikrát stalo, že než jsem prošel tím hornickým uzlem, tuším, že v Kobylisích, tak jsem měl plný batoh Coca-Coly, taky těch malých reklamy Coca-Cola a bebeček. Takže jsem vždycky měl to snídaní téměř zadarmo. Přijel jsem do strany černého města, když vám povím, fajná byla cesta. A i kdybych přijel českou dráhu, pak musím říct, že mám rád Prahu. Ještě, že mám auto také fajné, děky, mám Francuza. Bo jinak bych se bál dálnice daleké, tam to hlupé, a jak na české dráze, celou cestu až k Praze. Na pupě u Ačinku tam ti stopnul jeden Polák, ke krku měl věrnutý Romák, že přijede tam, kde je blaze, tož jsem myslel, že jede ku Praze. A on mi říká, v Praze je plný draze a žába oči svina. A přitom mě vyplesknuté, jak jeho vina. Je prý Deutschland, je lepší práce. Tak jsem mu řekl, co všechno Prahu ztrácá. Dobré pivo, chleblo, zelo a prostě fajné žití. Deutschland bude hodně rychle, však jde. Jak se odstékaj si v Drážďanech, tam bude smutno po Pražanech. Každý den ráno snídat je zdarma na chodníku. Chce to zvolit jenom správnou taktiku. Kolik z týmu promo, dobré ráno. Dá ti bebečka Coca-Cola a máš posnídáno. Párku vás okoštuješ u zezníka v Tesku. Když máš štěstí, nafasuješ aj tu zenu tresku. Cestou tu spláchneš koštem piva. Jo, v Praze tam dobře bývá. A kdybych měl vodu v plícách, tak jsem pospíval aj v Teplicách, aj v Pardubicách. Krásně dají uklízet. Protože kde jsou vlny, tam je láska. Všechny majáky stojí na místech, kde už někdo dřív svou loď rozstříštil. Všechny majáky jsou jen pomníky světýlka u cesty, kde někdo pozbyl silu. Tak je to s každým, kdo jednou nabere víte do plachet a pluje za srdcem. Tak je to s každým, kdo stoupí omámen do vln příbojů, jak motýl za světlem.
protože kde jsou vlny, tam je láska. Kde jsou vlny, tam je láska. Kde jsou vlny, tam je láska. Kdo hledá zátoky, kam bouře nevstoupí, ten nikdy nepozná, jak láska chutná. Kdo se útesům obloukem vyhejbá, kdo znovu se narodit, to nikdy neochutná. A protože kde jsou vlny, tam je láska. Kde jsou vlny, tam je láska. Kde jsou vlny, tam je láska. Láska. Jsem jen majákem a stojím na místě, kde jsem tisíckrát svou loď roztříštil. A všechny majáky jsou jen milníky, světýlka u cesty, kde někdo našel cíl. Protože kde jsou vlny, tam je láska. Kde jsou vlny, tam je láska. Kde jsou vlny, tam je láska. Láska. Protože kde jsou vlny, tam je láska. Kde jsou vlny, tam je láska. Kde jsou vlny, tam je láska. Láska. Je to náš největší hit, který obletěl svět asi nespočetněkrát. Napsal ho náš kámoš Mick Jagger. Jmenuje se Ani divoký koně. Ovšem, tak hezky česky jako my. No, nezaspíval nikdy ani on. Zaplatí. Nic nezůstane stejný a není vyhnutí. Žízeň
neuhasí, ani divoký koně. S tím nepohnou, ani divoký koně. S tím nepohnou. Do slzy poslední a možná, kdo ví, ráno budík zazvoní a ani divoký koně s tím nepohnou, ani divoký
Kroky doznívají o zvěnách. Do prázdných ulic mý srdce bije na buben. A já vím, že jsem našel svůj píseň. A já vím, že nadešel můj den. Po pěší zóně si špacíruje měsíc. Kde budem zítra, na to nechci se ptát. A ten můj zlaťák v kapse mi zbývá. Na ranní kafe nebo na příští slunovrat. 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 Zloučíme se s váma takovým popěvkem starověkým. Když se zkuste naučit, zkuste si ho zaspívat, ten se vám bude hodit v tom stereotypním životě na venku. Oslavuj den, slunce až dohoří, slovu věř jen, když skutkem hovoří. Nech vychvaluj let, dokud je daleko břeh, a neskládej zbraň, dokud stačí ti dech. Oslavuj den, slunce až dohoří, slovu věř jen, když skutkem hovoří. Nech vychvaluj let, dokud je daleko břeh, a nesvádej zbraň, dokud stačí ti dech. Oslavuj den, slunce až dohoří, slovu věř jen, když skutkem hovoří. Nevychváluj let, dokud je daleko břeh, a neskládej zbraň, dokud stačí. Oslavuj den, slunce až dohoří, slovu věř jen, když skutkem hovoří. Nevychváluj let, dokud je daleko břeh, a neskládej zbraň, dokud stačí. Když skutkem hovoří, nevychváluj let, dokud je daleko břeh, a neskládej zbraň, dokud stačí ti dech. Oslavuj den, slunce až dohoří, slovu věř jen, když skutkem hovoří. Nevychváluj let, dokud je daleko břeh, a neskládej zbraň, dokud stačí. To je, jak jsem zmatlík. Já jsem byl zaostrovat. Tak já bych si odpovědí poprosil paní Vrátkovou o pár hezkých hudebních slov, která tady jsem poprvé slyšel na etnovečeru s Jirkou Šámalem. Takže, počkej. Dobrý večer, já jsem si připravila napřed něco trošku o životě. Myslím, že to docela dobře navazuje na tuhle tu krásnou píseň. A je to ze sbírky Hovory s Bohem.
pojď dál, řekl Bůh. Tak ty bys se mnou chtěl udělat interview. Jestli máš čas, řekl jsem. Bůh se usmál a odpověděl. Můj čas je věčnost, proto ho je dost na všechno. A na co se mě vlastně chceš zeptat? Co tě na lidech nejvíc překvapuje? A Bůh odpověděl. To, že je rudí, vidí dětmi. A když jsou dospělí, zase touží být dětmi. Překvapuje mě, že ztrácejí své zdraví, aby vydělali peníze. A pak peníze utrácejí, aby si dali do pořádku zdraví. Překvapuje mě, že se tolik strachují o budoucnost, že zapomínají na přítomnost. A pak vlastně nežijí ani pro přítomnost, ani pro budoucnost. Překvapuje mě, že žijí, jako by nikdy neměli umřít. A že umírají, jako by nikdy nežili. Bůh mě vzal za ruce. A pak jsem se zeptal, co bys chtěl jako rodič naučit své děti? A Bůh odpověděl. Chci, aby věděli, že nemohou nikoho donutit, aby je miloval. Mohou jen dovolit, aby je druzí milovali. Chci, aby poznali, že nejcennější není to, co v životě mají, ale koho mají. Chci, aby se naučili odpouštět. Odpouštět skutkem. Chci, aby věděli, že vždycky nestačí, aby jim odpustili druzí, ale že oni sami musí umět odpouštět. Chci, aby věděli, že opravdový přítel je ten, kdo o nich všechno ví a přesto je má rád. Chci, aby věděli, že za peníze si mohou koupit všechno, kromě štěstí. Chvíli jsem seděl a těšil se z Boží přítomnosti. Pak jsem Bohu poděkoval, že si na mě udělal čas. Poděkoval jsem mu za všechno, co pro mne a mou rodinu dělá. A Bůh odpověděl. Kdykoliv. Jsem tu 24 hodin denně. Jen se zeptej. A já ti odpovím. Lidé zapomenou, co jste řekli. Lidé zapomenou, co jste udělali. Ale nikdy nezapomenou, jak se vedle vás cítili. Sebou zamyslet. A my pak možná něco s Jirkou pácháme, protože, nebo spácháme, protože tak už nějak ty texty zná, takže to možná s Heidramem něco dáme, jo? O dvou prvních hlavách zase, o vztahu muže a ženy. Taky. Já pozor na scénu, už zmiňovala Honzu Jirku. Mně se teď už povedlo, byla krásná věc a bylo to zase na Opumeku, Rundále, který taky je velice dobrý. Zvláštně je, že tam to vlastně organizuje jedna holčina, která s námi má 22, 25 let. Šikovná holčina, která dělá spoustu věcí kultury v Huntále. A jak už tady mám na závěr ten Huntál, já jsem z okolností pobýval 14 dní v Berouně a přijel jsem do Huntálu, sedl jsem na židli, začal jsem se s takovou tu produkci, že jo, říkám, dobrý večer, zdravíme, zdraví vás všichni v Berouně. Takže je to opravdu tím, že já občas v téhle hlavě mám víc věcí, ne, občas to je furt vlastně. Takže se ještě jednou Honzovi, tady Honzovi omlouvám. Nicméně, Honza Rýchá, toho jsem si všiml. No je naštěstí ten dětskej, protože vlastně mým takovým povoláním, tak ti trošku udělám takovou reklamu.
Mým povoláním, a to se mi teď živí, byť jsem teda neslyšící, tak je taková věc, že jezdím po školkách a snažím se ukázat hudbu dětem. Takže ty mikrofony jsou docela zvyklý. Uvidíme. Teď je to stáhlý. Teď je to stáhlý. No, takže jsou to mikrofony. To, co vlastně prostě pro ty děti, když se to stane, že to taky to stane. To znamená, že jsou rozbit. Už i to povolilo někdy. Takže Honza říká, já jsem ti člověče viděl. Jde ve společnosti právě... Tady, na Etnoliče. Tak je tady? Neseděli jsme spolu. Na Pankráci. Ježišmarja, na stole na tomhle. Na tomhle, ještě spolu. Cižinou. Člověček, já dělá účastné... Víte, já jsem vám zapomněl říct jednu věc. Tuhle písničku jsem v životě ještě nehrál, to je úplně nová. Thank you.
Za horema, tak budu znovu dál, s nikým a možná snad.
kde píše taky částečně, tady Tomáš, a částečně taky naše stylivá básnička, kamarádka Ema Tichá, Tiffany, jo, od Tomáše a taky následující píseň s Funem Brmaře. Ne, to už bylo. Dobrý ráno, blues. Zapálím pár svíček, jak zavírám oči, zase je zase.
Ale byla jsem si prostě já a takhle jsem nechtěl mít.
Snad se to povedlo, snad se bavili a holky vás budou bavit ještě nakonec svými písničkami. Takže holky do toho! Thank you.
A to se jmenuje Naháka paměť mi sahá. Tematická. Sice už asi rok stará, ale je nová. Abis
Thank you.
tohle by byl přídavek. Ne, ale jestli vás něco napadá, holky?